Děláte takzvaný B2B business? Pokud ano, mám pro vás několik tipů ohledně internetového marketingu pro B2Bčka. Ahoj, já jsem Honza z Inicia a my sami jsme B2B business. Tím pádem hodně přemýšlíme o tom, jak dělat B2B marketing. Tady je několik tipů, který můžete využít i pro vaši firmu. Tip číslo 1. B2B marketing online, a nejenom online, je hodně o získávání leadů a následně s těma leadama nějak musíte pracovat. Jak si ty leady vyfiltrovat, pokud se rozhodnete třeba používat Facebookovou reklamu? Zkuste natočit nějaký krátký 5-minutový video, ve kterém budete říkat něco o problému, který trápí vaši cílovou skupinu zákazníků. Tohle video umístěte na sociální síť Facebook a spusťte na něj reklamu na dosah. Do zájmů uživatelů, kterým chcete, aby se ta reklama a to video zobrazilo, napište zájem, který víte, že má vaše cílová skupina. Pokud jsou vaši cíloví zákazníci pekaři, tak napište pečení. Pokud jsou vaši cíloví zákazníci květináři, tak napište květiny. A zkuste experimentovat s těmahle zájmama. Následně ukažte to video třeba 300-400 tisícům uživatelů. Pokud budete dělat kampaň cílenou na dosah, tak tyhle velké čísla se dají dosáhnout i s relativně nízkou investicí. A teď krok číslo 2. Pokud to video ukážete dostatečnému množství uživatelů, spuste remarketing na publikum, který si to vaše video zhlídlo aspoň ze 75%. Tím pádem si totiž vyfiltrujete tu první studenou návštěvnost do trošku teplejší návštěvnosti a další kolo té reklamy už budete cílit pouze na uživatele, kteří víte, že jsou trochu relevantní k tomu problému, který řeší vaši zákazníci a že má smysl s nima pracovat dál. Co dělat s tou ohřátou návštěvností, s tou teplejší? Vy jim ukážete reklamu, která už nepovede na video, ale která už bude optimalizovaná na konverze a ta povede na přistávací stránku, kde těm potenciálním zákazníkům nabídnete ještě nějakou hodnotu, třeba nějaký e-book ke stažení nebo nějaký video s případovou studií, který by vaše potenciální zákazníky mohlo zajímat a budete od nich chtít, aby vám dali e-mailovou adresu za to, že si můžou případovou studii stáhnout nebo to video prohlídnout. A pak je krok číslo 3. Pokud už máte dostatečné množství leadů, tak jednak s nimi můžete pracovat prostřednictvím e-mail marketingu a pak můžete zapnout remarketingovou reklamu, která bude cílit pouze na ty lidi, kteří si stáhli tu případovou studii, ale ta už může cílit na přistávací stránku, na který bude poptávkový formulář a prezentace vaší firmy a vašich služeb. Pokud to uděláte tímhle způsobem, který se na první pohled může zdát zdlouhavější, tak se budete divit, ale budete mít mnohonásobně lepší konverzní poměry, než kdybyste jenom udělali reklamu, která bude cílená na vaší cílovou skupinu a tu byste rovnou vedli na přistávací stránku, kde je poptávkový formulář, na kterým si můžou vaši službu objednat. Pokud se zajímáte o internetový marketing a chcete se o něm dozvědět ještě víc, než je v rámci našeho YouTube kanálu, tak jsme pro vás připravili takzvanou Inicio Akademii. To je modul, online kurz internetového marketingu, který obsahuje víc než 15 hodin videí, kde dopodrobna rozebíráme jednotlivý marketingový kanály, jako je Google, Facebook, Seznam, Zbožáky, e-mailing. A taky mluvíme o tom, jak si správně navrhnout webové stránky, aby vám vydělávali. Pokud chcete vyzkoušet Inicio Akademii, klikněte na odkaz, který je pod tímhletím videem a já vám nyní dávám k dispozici možnost koupit si ze slevu. Dávám ven 30 slevových kupónů, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. A stačí přihlásit se na stránku Inicio Akademii a zadat slevový kupón IT20 Inicio. YT20 Inicio.